Co? Mám zapnuté půlky. Máte zapnuté půlky, pojďte se nechat urychlit. Já už to otvírám. Děkuju za to, jak oni si hrají z nápady, jak si hrají ze slovy a jak si hrají ze symboly. Navštivte naše úložiště, přijďte si odložit. Je potřeba rychle, urychleně jednat. Máme tu i naše urychlovače Kefir to go, takže pojďte, neváhejte. Máte se i čím utřít. Tak já bych šla. Jdete, výborně. Na jo. Tak tady máme jenom připravený. Tak. Jdete pana starosty. Pana starosty. To je napsáno na tom čpánku. Co tam má? Urychlovače. Tak bude stačit tolik, nebo přidáme? To je. Přidáme. Stvázeno v oblasti Čeřínek. Tak. Určitě je to pro vás, je to otevřeno. Další v řadě, kdo si chce odložit. Jsme otevřeni jiným řešením, než je hlubinné uložiště. Jsme otevřeni jiným řešením, než je hlubinné úložiště. Tvoje, jsme otevřeni jiným řešením, než je hlubinné úložiště. Je potřeba jednat urychleně. Navštivte naše úložiště. Je třeba jednat urychleně. Pojďte si odložit, navštívit naše úložiště. Prosím vás, každý, kdo tady je. Tak už je volno, můžete. Já jsem asi pochopila, proč jí ten. Nevadí, odložte si.